Daj mu tam kule. No. Vystupá. Robert, běž proti něm. Sluvaj na mě, borče. Robert, buchni ho, daj mu kapra. Sluvaj, Robert, sluvaj, nebuď sračka. On se rozběhne. Sluvaj. Robert, sluvaj od něho, please. Ne, nebudu. Poní, neumíš to. Robert, křivokládo, please. Hej, má je aj berán křivokládu hrobe, nevíš? Tomu je nešlo. Hej, cuvaj proti něm. On nepůjde jinak, Robert, ne, běž dozadu. No, nejde. Tak cuvaj proti něm. Včera opěra pila na staní. Bendo ti ukáže, jak. Vidíval, že starý po včera. Co? Už ale včera ho stáže neví. Dneska žádný, jo? Nikdo nechce malý. Ale měl jsi nabrat? Miladi nekončil jako prostě. Ne, on mě se nerope. Robert, cuvaj. A spala už